Podíváme se na další souvislosti sobotního duelu na Letné. Sobotní derby bylo dlouho dopředu vyprodané a vzbuzovalo v obou táborech mnoho otázek. Nejistota panovala kolem slavistické Marotky. To, co nás fanoušky trápí, hráče často velice baví. Takže já si myslím, že i ten tlak je pro ně, myslím, přínosný, že si to užijou. A já si myslím, že to bude 1-1. Proběhla i nějaká speciální sázka mezi vámi? Vůbec ne, ale myslím si, že teprve proběhne. Jak já vidím tu Marotku té Slávie, tak myslím, že proběhne ještě. Když vyhrajete, můžeš jet s mojí holkou na víkend na Šumavu. Prosím vás, to ne. To je výzva. Ne. Já mám ženu, kterou miluji. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den. Jistotou byla skvělá atmosféra. Spartianské přesile dorazili slávisté čelit po tradičním pochodu na Letnou. Ten vzbudil na sítích nečekané asociace. Nejgolovější derby z posledních 13 duelů obou rivalů bavilo i stresovalo. Pořádně dojatý byl spartianský kapitán a čerstvý ligový stovkař Ladislav Krejčí. Pro neutrálního fanouška si myslím, že to bylo asi velmi dobrý, že jste to museli užít. Pro ať už pro slavistického nebo spartianského si myslím, že to bylo hodně nervující. Tím druhým polečase, jak už to hřiště bylo roztrhané, tak byla spousta šancí. I velmi dobrých individuálních výkonů, 6 gólů. Spartianskou spokojenost s remízou a udržením prvního místa dokázal trenér Priske. Po utkání zašel pozdravit své dánské podporovatele a na tiskovce rozesmál obecenstvo tím, že málem pořádně zaklel. The end, I don't care. I don't give anything about Slavia. Nemilou dohlu mělo derby pro Jana Kuchtu. Při odchodu ze stadionu narazil na příznivce Slavie, kteří mu přechod k rivalovi rozhodně neodpustili. Tak jsme to slyšeli, jenom jeden trest za zradu. Jaký trest mysleli? No, tak to jako asi jako bych to dál nekomentoval, prostě to ty fanoušci prostě mají v sobě některé ty emoce takový, že neodpouští takovéhle věci, prostě přechod k rivalovi a to prostě to tak mají v sobě, a tak to je. No, mimochodem, ty jsi byl blízko té situaci. Bylo to tam hustý pro Jana Kuchtu nebo i pro ostatní? Tak myslím, že jsme tam byli další traja, čtyřia. Vím, že tam byl Ondra Čelustka, Kuchtič. Já jsem tam byl dokonce s rodinou, s malým děťaťom. Takže pro mě to bylo trošku také, tak jsem se tiež zlákol. Samozřejmě nevím, nikdy nevíte, čo se tam může stať. A prvé, čo bylo, tak jsem povedal, že nech zoberem malého, nech uteká, kade ľahšie naspäť dozadu. A my jsme tam stáli a čakali jsme na policajtov, ktorí v prvej chvíli vôbec neboli. Čo ma prekvapilo, že nevedel som, že kde sú. A potom už, keď tam prišli uzbrojatelia, tak už to bolo v pohode, ale naozaj v tej chvíli, tak to nikdy neviete, čo sa môže stať. A ako nebola to moc príjemná situácia, ale to už ďalej by som nerozoberal. To se chci zeptat, jestli ta nevraživost obou táborů Sparta versus Slavia skutečně se stupňuje k tomu danému zápasu. A když třeba jdeš se projít po městě a jsi konfrontován s fanoušky Sparty, jestli míváš někdy nějaký problém nebo ne prostě? Priznám se, že nemám vám problém. Dokonce, i keď se stretneme, povedzme, někde spolu s Lukášem, tak... Dokonce ani s Lukášem, když se potkáš. Že by nás někdo konfrontoval. Vy to mě taky přeběhli. No. No, to by som úplně tak nepovedal, to byla iba taká stáž. Prostě asi se to stupňuje, samozřejmě před tým derby se to stupňuje, je to úplně normálně prirodzené a ty emoce k tomu patří. A sice by se to nemuselo stávat, ale tak... Bohužel asi aj Honza s tým počítal, že k takéto situácii môže dojsť a je si to podľa mňa vedomý. Tak. Budeme tomu říkat stáž teda, ne? Tak Jan Kuchta byl ve Slávii na stáži. Myslíš si, Davide, že je to logické, prostě, že s tím musí teď Kuchta žít a počítat, že to takhle bude? Jo, tak já myslím, že vlastně ty hráči, kteří přejdou od jednoho toho rivala k druhému, tak s tím asi nějak počítá. Myslím si, že tady asi počítá s tím, že to bude na hřišti, že dostane nějaké nadávky nebo že se to k němu nějak dostane, ale takhle po tom zápase i mě to překvapilo, že tam třeba nebyli policajti, když vlastně ten sektor šel celý. Na druhou stranu si myslím, že třeba kdyby ty fanoušci nebyli v takovém davu, jako že ho potkají třeba samotního, tak možná, že se s ním budou chtít i vyfotit, ale prostě v takovém tom skupinovém
šílenství, jim to dodá odvahu a možná, že si víc dovolí. No. To musela být nějaká shoda náhod, že zrovna tam ty kluci šli a šli okolo Slávěsti. Jako, asi se to vůbec nemělo stát. To je divný, že se to k tomu došlo. Jinak si myslím, že nikdo z hráčů, kdy tady žiju v Praze, nikdy jsem neměl problémy, že by mi někdo na mě útočil jako kvůli tomu, že jsem slávista nebo takhle. A ty jsi měl taky nabídku na stáž ve Spartě, ne? To jsem měl, ale nakonec to dopadlo správně. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.